Celá země je v euforii. Markéta Vondroušová se stala třetí českou tenistkou, která zvítězila ve Wimbledonu. Ve finále nejprestižnějšího tenisového turnaje porazila Tunisanku Žabérovou 2x6-4. Z Londýna si navíc odveze 65 milionů korun. Asi není překvapením, že se Markéta Vondroušová stala okamžitě miláčkem sociálních sítí. Gratulují lidé, kteří utkání sledovali, připojili se také politici. Co konkrétně jí píšou, si můžete přečíst už teď na webu CNN Prima.cz. 24 let, 172 cm, 60 kg a teď navíc i vítězka Wimbledonu. Markétě Vondroušové se v sobotu podařil neuvěřitelný úspěch. Jako nenasazená hráčka vyhrála nejprestižnější turnaj světa a z Londýna si veze 65 milionů korun. A to loni přijala na Wimbledon pro zranění jen jako turistka. Loni jsem touhle dobou měla obvaz. Je neuvěřitelné, že tu po roce můžu stát a držet trofej. Tenis je prostě šílený. Markéta byla schopná opravdu tu svoji hru stále předvádět, takzvaně ji doručit na ten kurt a jenom díky tomu dneska vyhrála. Rodačka ze Sokolova se v sobotu stala čtvrtým českým sportovcem, který slaví v All England Clubu. První byl v roce 1973 Jan Kodeš, který fenomenální Vondroušovou během turnaje také sledoval. V roce 1998 se to podařilo Janě Novotné a v letech 2011 a 2014 Petře Kvitové. Na to člověk asi v té chvíli nepomyslel. Bavili jsme se i s jejím trenérem Hřebcem tehdy o světové desítce a tak dále, ale tohle to je opravdu vrchol její kariéry. Třešničkou na dortu k obrovskému úspěchu je fakt, že má Vondroušová s manželem Šimonem zítra roční výročí svatby. Dojatá je i maminka Jindřiška. A co teď, kamarádi? Jediný, kdo má v těchto chvílích nahnáno, je trenér Češky Jan Hernych. Ten se s Vondroušovou vsadil, že se v případě vítězství nechá potetovat. Michal Hilán, CNN Prima News. Markétě Vondroušové pochopitelně nadšeně fandili milovníci tenisu i v rodném Sokolově. Kvůli vedru město nakonec nepostavilo velkoplošnou obrazovku na náměstí. Skalní fanoušci se tak sešli v tamní hospůdce. Nechyběl tam ani náš štáb. Odpoledne v západočeském Sokolově začalo ospale. Město rozpálené na 35 stupňů. Hodně tamních obyvatel na víkend opustilo. Věrní fanoušci místní dodačky Markéty Vondroušové ale zůstali. Sokolovští fandové nakonec museli fandit vevnitř v hospodě a přitom ještě včera sokolská radnice uvažovala o tom, že by někde v těchto místech postavila velkoplošnou obrazovku. Z toho nakonec ale sešlo a bylo to kvůli té předpovědi počasí. Jsou tady opravdu vedra, teploměry ukazují víc než 35 stupňů. Ve 3 hodiny se tak lidé sešli v hospůdce na náměstí, aby maky, jak jí tady v Sokolově říkají, pomohli dohnat za wimbledonským titulem. Každý vítězný míč poctivě oslavili. Začátek na wimbledonském pažitu byl sice vlažný, stejně jako atmosféra, ta ale začala při druhém setu pořádně houstnout. Krátce před 16:30 pak už bylo jasno. To dokázala, je výborná. Je nejlepší! Maki, máme tě rádi. Jsme všichni tady nadšený, protože taková událost jako není každý den a známe její rodiče, známe dědu, všechno, celou rodinu, takže fajn. Se ale Markéta Vondroušová do rodného Sokolova vrátí. Oslavy budou rozhodně pokračovat. Tomáš Polák, CNN Prima News.